Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u hry Ancestors Humankind Odyssey. A tahle hra je, pane bože, divná. Ono, samozřejmě recenze jí dávají zhruba průměr, což je nepříjemné hodnocení, to nechcete. Nicméně důvod je převážně ten, že ta hra je složitá, nepochopitelná a po 10 hodinách hraní většina recenzentů pořádně ani moc neví, ne že co mají dělat, ale sakra práce, co se děje. A proto se na hru podíváme my, dámy a pánové, budeme prozkoumávat, jestli v jednom videu nebo v 10, to se ještě uvidí. V každém případě naším cílem této hře bude vést kmen opic dál. Je to Odyssea. A naším cílem je vyvinout se z primitivních primátů na nástroje schopně používající bytosti. Budeme se učit, budeme komunikovat a hlavně budeme prozkoumávat. A držte mi palce, protože tohle bude sranda. Takže, my máme tuhle opičí paní a na zádech máme Ferdu, protože sakra práce, proč ne? No a teďka nám hra víceméně vysvětlila, jak se hra hraje. Skoro to bylo až abstraktní tutoriál. Pokud vám přijde, že jsem trošku takový zasekaný v tom, co říkám, tak já se moc nevím, jako, co se vlastně bude dít. Takže pojďme si vysvětlit, o co jde. Víceme, já jsem tahle opička, můžu chodit, ok, cool. Následně mám schopnosti, co znamená, že já můžu třeba zapnout Ečkem inteligenci a to mi říká, hledě, třeba nějaký keřík. Já se na to podívám a teď to můžu identifikovat. Jo, je to keřík. Wow, ok, tady nějaká kytka, děje se na zemi, co to je? Tohle je nějaká tráva na zemi, kterou jsem tam položil. Fajn. Můžeme komunikovat, podívejte se na to. Tady nějaký cápek, já na něho zakřičím. On, to je tak víc, co je všechno, co se děje. Takže pojďme trošku, než bude noc, prozkoumat, co se děje. Takže tady mám nějakou kytku, takže já to utrhnu. A podíváme se, co to vlastně mám v ruce. Nějaký šeřík. Já nemám se, jsou strašné, to se mi dneska bude zdát. Tak a pozor, to je jídlo, je to koňoocas. Tak to sežer. Já vůbec... Sežereš to, nebo jsem to nechal? Sníš to? Eat. Tak to ovládání je taky celkem síla, jo, by the way. Pokud vám přijde, že občas budu trošku bojovat, tak to nejdobrý. Takže máme novou věc. Ano, snědli jsme. Ať jsem mi to všem ukázal, ty brďo. Tohle žerte, kluci moji. Tohle žerte, to je dobrý. Skvělý. Tyhle se to hezky naučil. Fajn, co takhle vodu vysvětlit nějak klukům tady mojim opičím? Můžeme nějak vodu? Ano, vodíme. Jde, voda. Mám vodu. Pojď na tu vodu. Vem tu vodu. Přestaň dělat cokoliv, co děláš. Kam čumíš? Vem tu vodu. To je blbá opice. Vem tu vodu. Máš jí a inspekt. Tak, normálně voda. Našli jsme další zdroj potravy, dámy a pánové. Aqua de Lucius Origo. To je gluten free, bezlepková voda. Tak to napij. Napij to a všichni ostatní. Co to tam dělá s tou tekutinou? Já chci taky. Jsou opičky, co? Tak se napij ještě. Mám nějaký debuff? Nevím, co to je, jestli jsem zraněný. Nevím, jak se na to ani podívat, tahle hra, ty brďo. OK, tak tohle máme. Já jsem tady se fokusnul na nějaký keřík. Tak se půjdeme podívat, co tenhle keřík dělá. Utrhni tady větev. Pojď se na větvičku. Tyčka, no normálně. A nehmotná, protože prochází tím druhým stromem. No jo, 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 tyčka. Máme nový nástroj. Mrtvá tyčka. Tak jo, tak můžeme tím jako švinou po palice, aby jsme to vysvětlili všem ostatním. Follow me, analyzovat, dej, já ti to dám, já ti to nandám, pozor, máme nový neuron komunikace, já ho můžu, vole, vyhladit, jako myslel jsem jeho, dejte na to, nehlaď mě, to je moc, trošku pohladíme, ne, neboj se, ne, majznu tou tyčkou, neboj se, vole, to je nějaký retard opice tohle, dobře, my můžeme komunikovat, tak mu něco řekneme, ne, počkej. Analyzovat, no já ho analyzuju. Má něco s nohou, nebo co to je, nějakou zlomeninu? Switch, já můžu switchnout? Můžu přejmenovat, jmenuje se Loy. Ale to je v klidu, jméno, normálně, myslím, že takového blbínka je to celkem v pohodě. OK, tak použijeme jeden z našich smyslů, který máme. A to je čich. Tady čuju, že se něco děje. A tady něco na té vodě. Nějaký mech, počkej, inteligence nám řekne, že tady máme nějaký rákos, či co to je. Pojďme se, co to je. Čertví, tak to půjde prozkoumat zblízka, opička se mě drží. Co to je? Prozkoumej tady tohle. Co to je? Houští? Hej, může někdo spočítat, kolikrát během dnešního videa řeknu, co to je? Našel jsem gathering spot, kluci, tady se dá se nad jídlo. Ryby, vole! No tak, jestli chcete někdo ryby, tak rybařte. Nice! Co to kurde bylo? To byl nějaká nová. Počkej, tak ještě je tady něco, co bychom ještě mohli prozkoumat nějakou srandu. My jsme tady totiž v naší základně, jo. My se můžeme vydat ven, tož taky uděláme. Ale ne úplně teďka hnedka.
Tohle, počkej, co je tohle za kytku? Tohle, to už máme, to už to je nějaký prapor. Hele, řeknu vám, počkej, tak tohle červená kytka, tohle taky bude něco, ne? To mi neříkej, že to něco bude. Co ty? Switch, můžeme si switchnout? Tak, ok, tak teďka už se nemusím starat o mimouše. Teď se nemusím starat o mimouše a můžu si užívat svobodný život, ježiš, to je krása. Já jsem teďka chlap, jo. Tak počkej, co to tady, nějaká kytka, to známe. Co ty tady, nahoře, hej! Všichni jsou opice, dobře. Co to tady je za shooter, normálně? Dáme, pánové, tak teď to přijde. Teďka. Vem ten shooter a proskoumej ho. Proč je to všechno na stejném čudlíku? Pane bože. Tahle hra, dobré, vem to znova. Inspektni to. Tak, děj se, kámen, normálně ti můžeš bušit do opic. Zlé opice budou vybušeny. No, máme nový nástroj. Obsidian, to není obyčejný obsidian. Můžeme bojovat proti White Walkerům, pokud bude potřeba. Nice, můžu to někomu hodit? Počkej, já mám tady Ečkem, to můžu dát inteligenci. A Kvečkem dáme cítění. Můžu se postavit, kdyby to náhodou jako... Dějte se nám, já pánové, už se stavíme. Dobře, začne noc za chvilku. Já nevím, jestli jídlo mám nebo nemám. Já myslím, že co já udělám, já si tady lehnu. A já budu ležet, protože už začíná být trošku tma. A já nechci, ať moje opičky umřou. Takže najdem nějaký spot, kde se dá ležet. Co dá se tady ležet? To podá, kdyby to šlo. A nebo ještě dobrý, tak půjdeme v noci ven, ne? Co je? Všichni spí? Bude volno? Tak moment, co to tady máme? Nějaký podivný keřík. To bude, to je nějaký ostrokeř. Tohle je definitivní ostrokeř. Jo jo, tohle je ostrokeř. No jo, tenhle, to nevím, co ta kamera teďka dělá, jo, ale je to ostrokeř. Můžu ho nějak vzít nebo něco? Můžeš to sníst nebo já nevím, fokus. Pro boha. Tak nevíš, co to je, že? Identifikuj. Těžko říct. Těžko říct, můžeš to nějak použít nebo seš nějaký přihlouplej. Máš kámen v ruce ještě furt nebo ne? Mám ten kámen, to je náš kámen, jo, to je kámen komfortu. Počkej, tak teď jsem našel shooter jako kráva. Tak teďka, dámy a pánové, tak teďka. Záběr na opičí bradavky jsem si vždycky přál. Kamera by potřebovala trošku doladit. Shooter. A nový gathering spot, tady se dá sehnat kámen. No tak, to jsem si vždycky přál. Hele, tenhle shooter zahoď, obsidian nebudem potřebovat. Aspoň ne teďka. A můžeš zvednout tenhle shooter, když je to gathering spot? Nemůžeš. A co tady kameny? Hele, tady nějaká borůvka, či co to je? Máme nový neuron? Jsme teďka více... Tak počkej, můžeme teďka se více pohybovat? A moment, co to je? Dá se to sežrat, nebo je to nějaký jed? Je to nové jídlo. Nějaká borůvka. Sežer to. Sežer to. Sežer to všechno. Nice. Chceš něco vidět? Čum. Čum. Vidíš to? Vidíš, jak jsem to sežral? Čumíš, co? Je, jak jsem úplně, co? Co jsi to snědl? A už si to provláší. Já jsem mu to doma ukázal. Hele, už je večer. Půjdeme si lehnout. Půjdeme si lehnout a půjdeme spát tady. Tak a spinkej. Do rána, nebudem tady vole přes noc hrát, protože tam budou hadi nebo co já vím. Tak, hezky se vyspí. Všichni debujou evidentně ve spánku. Spí, ne? Jde na to, jak debuje, no to je proč, ne, sakra práce. A už to fičí ten čas. Už to fičí ten čas. Žádné animace spánku se dají vyřešit tím, že budete si koukat do stropu, taky dobrý nápad. Co to kurde je? To se mi zdá jako? Nebo to jsou mimozemštění? Mi se zdá o nějakého opičákovi? Dobrý sen. Takže voda. Voda není moc dobrá. Voda, nevím, jestli znamená malý hnusný flek, že to není dobrý, ale řekl bych, že asi ano. Kurde, tak se půjdeme napít, no ne? Tak, napí se. Tak, dej si. Dej si víc. Máme kolečko, které je menší, než by mělo být. Tak, a taky se něčeho nažerem, ale černý víčeho. Počkej, tady máme ty stejné vodůvky, to je fajn. Takže si dej a sežer to. To by nám mělo doplnit to zelené kolečko. Je mi zima? Jo, dějte, jak mi to dává, jak mi to doplňuje kolečko, nice. Čert, jestli bude stačit nebo ne. Prší, aj. Deštník asi nevymyslím. Dobře, co mi řekne moje inteligence? Moje inteligence mi řekne, co to tam je? Co to kur... Jo, to je opice, aha. Identifikuj. Co to je? Dešť. Ne, to je zdroj vody, dobrý. Tady se válí na zemi nějaký bordel. Červí, co to je?
můžeš to nějak olíznout nebo něco, abys to analyzoval. Čumte kluci, hele, tady jsme v bezpečí. Nechoďte ven. Dívej. Jo, tak a počkej, jo, teďka MLG jump, MLG jump, pojď. Nice, jo, jsem si úplně, a to bude klouza teďka. Assassin's Creed s opicema. Tak počkej, tak to je teda dobrý. Bohu si musím dát bacha na predátory, jo, protože mi tady nějaká kočka olízne patuk, ty vole, houby. Počkej, tak to mi neříkej, že houby nemůžu sežrát. No tak co to je? Čuchej, cítíš ty houby? Aha. Děj se na to, vole, to vypadá jako zlé houby, ale já věřím, že to budou dobré houby. A teď to sežer. Možná budeš počkej, ne, jsme sežrali ten zbyteček, co jsme si sebou táhli. Vem tu houbu, děj, houba. Je to jedovatá houba, nebo ne? Zjistí. Je to vypadá to, že to je jídlo. Nějaký fungus. A kurde. Jsem si myslím otrávil. Dáme panové, já jsem se úplně na těch houbách zdunil. Tak já ti to ukážu, jo, děj se, jo. Houba, vidíš tu houbu, co mám? Čum na to. Jo, děj se, jak mi z toho bude zle. Děj se na to, vidíš, jak mi bude zle? Nechoď to žrát. Když on si nedá taky. Oni si všichni jdou dát taky. Všichni jdou žrát houby, kluci, ale vy jste se, to se mi nepochopili teda. No tak, teďka mám celou kolonii mrtvou. To je nějaký malý opičák. Čus ty malý opičáku. Počkej, po tohle půjde les, ne? Co mi říká moje inteligence na tady tohle? Moje inteligence neříká nic. Ale moje svaly říkají ano. Tak se půjde podívat nahoru. Strašně jsem se otrávil těma houbama, hrozně blbej nápad to žrát a všichni udělali to sami, no to je strašná davová mentalita. Další kámen, normálně simulátor opic. Hledám kameny. Tak jo, lot úplně. Máme nový nástroj, tak jo, máme bazalt. Ty vole, to je trošku komplexnější, ne bazalt. Nemohl to být prostě shooter. Takže mám shooter, jo. Fajn, můžu to skombit nějak s nějakou větvičkou tady. Tak, konečně mi přestalo být špatně, dobře, houby nežrat, píšu si. Ta respektive si nepíšu, protože jsem ještě písmo nevymyslel. Co je tohle za kytičku, ta je evidentně neškodná. Můžeme se skočit tudma? Nice, můžem, dobře. A pánové, tak teďka jsem se teda, teďka se mi spotili moje opičí půlky teda. Tak půjdem dolů, ne však co je? Můžu se zranit pádem? No ty brďo. Kurde, můžu. A no proč jsi, dámy a pánové, moje opičí ksicht je teda pěkně v čudu. Co jsem si myslel? Tak to není dobrý, pomoc! Já to ale dělám z edukativních důvodů, já jim chci ukázat, že zlomená noha není dobrá. Jo, to jim tak někdo jen tak neukáže. Akorát mi pořád ubývá moje zelené kolečko, dobrý, to je stamina evidentně a to je maximální kapacita. No necamrej se, zase taková výška to nebyla. Tak, zpátky domů. Najíš se, já se vezmu zase jinou nějakou nepoužitou opici. A bude. Ukaž jim tu zlomenou nohu všem. Ukaž mu to tady tomuhle cápkovi. Vyměň. No tyjo, vyměň. Tradování, dámy a pánové. Počkej, ty jsi to nepochopil. Zkusíme ho vyhladit zase, tohle cápka. Nerozumíš tomu, že ti chci pomoct, ty hnusáku? Ne. Nerozumí tomu. Ok, tak vezmu si nějakou nepoužitou opici, co ty seš zač? Female single. Switch. Tahle má nějaké jiné neurony, tam vpravo dole. To už je tak 30. shooter, který analyzujeme. Mně se líbí, jak ty opice prostě, a tak tohle je klasické FEO2, to je pyrit, ano, granit, no promiňte, trošku jsem se spletl, granit, to je jasná pyroklastická hornina, jistě, to je, prostě ne, kámen, vole. Čekaj, bych strašně nerad rozbil další opici, jo, ale já se potřebuji dostat jenom. Dobrý. Pojď, jdeme dolů, jdeme se podívat, co to tam děje. Hlavně počkej, musíme poslouchat, jestli tam není nějaký somrák. Vypadá to, že dole nikdo není. Je to čistý. Počkej, je tady něco bliká, co se děje? Koho jsem spatřil? Koho vidím? Kurde, tam je nějaká věc za mnou tady. Počkej. Hadoslav! Hadoslav, není dobrý? Ty brďo. Tak, teď jsem utekl. Had? Počkej, had přece neumí... Dobrý. Inteligence. Podívej se na toho hada. Dobrý, had není v kámoš, píšu si.
Ty brďo, ještě mi to začalo blikat, už by mě kousil další opička v čudu, ty brďo. Tak už jsi skoro doma, pojď. Přežijem s touhle opicí, tohle je větev záchrany, podívejte za to, kolik opic už tady malém umřelo. Tak odpočín si trošku. Tak odpočinu tady, nedělej, už jsi skoro doma, však co je. Tak, cajk, pachavale na ty pády. Jsme ukázali jako velká zhouba. No dobře, tak potkali jsme dneska hada, dámy a pánové. Had byl trošku nepříjemný, ale nakonec se nezdálo, že by nám něco udělal, protože jsme strašně dobře zdrhli. No a my si teďka lehneme. Akorát si asi nespomínám jak. Lehneme si a jdem spát všichni najednou. Jak lusknutím prstu, tyjo, tam bych si přál mě v reálu teda. Mezi tím se mi moje noha léčí. Jako horší už to nebude, teda to, no, to je noze. Počkej, se mi zdá o nějakých tykrech nebo co. On se jí zdá o tom, že jí ten had mohl zabít. Strašnej sen teda. Oh, počkat. Přidat na hromadu. Já jsem udělal hromádku neštěstí. Já jsem spojil dvě větve. Tak počkej, tak můžeme spojit i třetí. Takhle se kraftí, OK. Jsi si říkal, tady není žádné kraftící okno. Tak, další hromádka, ty brdo, kolik já toho přidám ještě. Tady vytrhám celou džungli a proč to vlastně dělám, to je taky dobrá otázka. Kde ještě nějaká VTFka? Nelez na to teďka, tady kraftíme, nevidíš? Proč si kolik to ještě bude potřebovat? Počkej, přidej to na tu hromadu a to já možná jenom stekuju. Já to, no. Počkej, já jsem to nehodil na to. Start construction, jsem to věděl. Tak stavi, mezerníkem. Jo, takhle pracuji normálně, prostě na to máchám, plácám a bouchám. Ano prosím. Co jsem to udělal? Sleep spot, já jsem udělal postýlku? To asi nebude matrace z paměťové pěny, ale OK. End expedition, ukončit expedici. Building, hej ty vole, já jsem nás teďka posunul, co znamená end expedition? No prostě jsem to totálně zounil, to je to, co to znamená. OK, tak tohle je dobrý. Staví se, že stekujete věci na hromádku, takže zkusíme, co můžeme vystekovat, co můžeme udělat z větviček, OK? Větvičky tady máme, zkusíme zase dát na hromadu, tady. Ano, přijde je na hromádku, no tyhle, to mi trvalo většině, než jsem na to přišel. Ale ono, jako víte co, každý z vás hrál nějakou kraftící survival hru, všichni to známe, že jo? Ale to objevovat to, to je tematické. Kolik? Tři jsou málo, čtyři se zdá jako potenciálně zajímavé číslo. Vytrej to tady, já tady postavím všecko, tady bude kraftící stanice, černý, co to bude. Tak, OK, něco stavím. Tak, to jsem teda zvědavý, co tady do toho vymáchám. Hnedka vedle řeky, no tak to jsem zvědavý teda. Tak, new construction. Bariéra. No tak, to jsem teda tady postavit tak nechtěl, ale dobře. Máme novou akci, building. Hej, tak co kdybychom, moment. Co bychom ještě utrhl tady tuhle srandu a zkusit udělat lepší postel. Už to přidat na to? Vylepšit. Ne. Dobře, vzhledem k tomu, že se kraftí pomocí větviček a pokládání, tak já tady udělám takových pár experimentů. Položím tohle, co ty tady moucháš? Vezmeme větvičku a uděláme si dvojici experimentu, jo? Tady to takhle položím. Tak, co to je? Proč vidím všude nějaké takové bíloby? A teďka vezmeme jeden šutéros, který tady máme. Snad bude stačit, že to je pouze bazalt. A zkusíme ho dát na hromádku. Dát na tohle? Ne. Dát na tohle? Nefunguje. Jako nápad to byl dobrý. Okej, ne. Ne. A ne. Dobře, co takhle, kdybychom zkusili zkombinovat dva kameny a takhle oflákat o sebe a získat tak nějaký lepší kámen, nějaký ostrokámen. Co vy na to? Vem ten shooter. Tak, to podle mě půjde udělat hromádku kamení tím, že se otřískají o sebe. Takže na tohle? Ne. A na tohle? Mi neříkej. To mi neříkej, že to nepůjde. Postýlka, dámy a pánové, můžeme se tady vyspat. Počkej, co evoluce? OK, dobrý den, panáčci. Neurální program. Oh můj bože, co to znamená? Komunikační skill? Motor skill. OK. Ability to switch hands. Můžeme switchnout. Jo, aha. Ty moje děj, kolik toho tady je? My můžeme switchovat. No to je dobrý. Takže tohle se nám ještě taky dodělalo. A můžeme lépe komunikovat. Jasně, že budeme komunikovat.
Gather all... OK, takže budeme, zavoláme jako hej! Knoze! Dívejte se na to! OK, tohle nemáme ještě dodělaný. A tohle taky. Počkej, takže moment, co to je generace? No to jsou věci. Hele, já bych se rád probudil z téhle noční můry. Exit, no, dobrý. A já teďka umím switchovat, ej, tak jestli tohle nebude nakraftěný, co vy? Umíme lépe komunikovat. Hej, moje postel, to jsou smradí, dívejte na ně. Takže já teďka, když umím vzít jednu větvičku a dát si do druhé ruky, hej, tak jestli to nemůžu switch hands. Alter. Změnit. Změň to. Přesně, vole. Roztrhej to. A nebo na tom koukej a drž to v ruce. Tak, teď jsem to rozbil, vole. Počkej, tak to nejdobrý. Co kdybych vzal tohle, dal to do druhé ruky a zkusil to změnit. A jenom krátce, jen tak lehce. Tak, ty vole, já jsem udělal nějakou tyčku. Stripping. Kluci, dějte, co mím. Jsem to osekal. Co to mám v ruce? Identifikuj to. Proč jsou všude také píle mlhy? Switch hands, počkej. Switch hands do hlavní a inspektni to, co jsi to právě tvořil teďka. Ty vole, tak tímhle můžeme zaklínat normálně. Harry Potter 2. Novej nástroj, co jsem to získal? Tyčku jsem získal. Dámy a pánové, já myslím, že je čas to tady ukončit. Jak vidíte, hra má potenciál, určitě se ještě podíváme na další video, protože tohle je teda velká sranda. Musím říct, že ta hra teda zásadně není dopilovaná, ale vzhledem k tomu, kolik early access her já už jsem hrál, tak mi tohle přijde vlastně až vlastně úplně skvělý. Uvidíme, jak to bude v pozdější fázi, no ale my se zítra podíváme na to, jak se naše opičí kmen, jak se naš opičí kmen dostane dál, co budeme nového umět, co se naučíme a tak dále. Není to skvělý? Je to skvělý. Dámy a pánové, mějte se naprosto krásně, na závěr mi dovolte poděkovat všem novým odběratelům, které tady máme, jejich hromada. Je to skvělý, jsem za vás strašně rád. Díky moc, mějte se krásně a hlavně si nezapomeňte vyspat, protože evidentně to vás dokáže posunout na další evoluční stupeň. Zatím se mějte a čus!